Takže čus lidi, vítejte u dalšího videa a dneska si pojíme pár důležitých informací. Prvně bych se chtěl vyjádřit k videu končím. Docela jsem tušil, že na to klikne hodně lidí, tak jsem se rozhodl toho využít, protože jsem potřeboval vědět, co se vám líbí za videa. Někteří lidé do komentářů psali, že jsem to přehnal jako uznávám, že jako kdy, když jste jako fakt můj fanoušek, tak jako vás to jako mohlo trošku naštvat, ale přece jenom jste potom byli na konci rádi, že ne, nakonec nakončím, že jo, takže ale nechápu, jako co někteří z vás šílí, takže mi e, rušíte ruší Jako, že nevadí mi to vůbec, protože prostě nevím, nechci takový lidi tady. Ale za prvý byl to jenom vtip, nic se nastalo prostě a, a někteří jako rozumí z vás, my rozumíte, že jsem fakt jako potřeboval abyste klikli na to video, abych prostě měl co nejvíc uh, jako lidí, co tam hlasovalo v, tý, uh, v tom dotazní, nebo já nevím, jak, jak, to mám jako říct. Tam, kde jsem jako říct, se vás ptal, co chcete, abych natáčel. Dokonce jsem tam našli i nějaký pravý fanoušci, který prostě mi tam napsali nějaký komentáře, který mě jako fakt docela dojali a fakt jako se mi líbila uvědomil jsem si, že jako to jsou fakt jako docela týpci. Ale jako, jako u některých to chápu, že se je trošku naštval, ale tak to, to se omlouvám. Už se to nestane, ale doufám, že to prostě pochopíte, že jsem to potřeboval vědět. Video má skoro 5000 zhlédnutí, má to přes 500 lajků, ale má to i 100 dislajků. No a když už se bavíme o tom videu, tak si rovnou řekneme jako výsledky. Takže první místo to je Minecraft filmy, to má 150 zlasů, což jsem docela očekával, protože to jako, to se vám hodně líbí, ale jako to nebudu moc to nebudu moc natáčet často, protože víte co, je malá šance, že se prostě, že bude nálada, že bude server, že budou diváci, teda herci a takovýhle, víte co. Na druhém místě je GTA 5, což mě docela překvapilo, to má 125 hlasů. Potom Minecraft jako všeobecně minihry mapy a tak dále. A to má 117 hlasů. Potom Minecraft animace, to má 83. Top 5, 79, hororové hry, to má 75 a CSGO uh, videa jsou, to má taky 75, teda 4. Potom různé online hry, strašidelná videa, tutoriály, vlogy z výletu, dovolené a tak dále, příběhy ze života, recenze na hry a předměty, mají opřímné názory na něco, třeba na trendy dnešní době a, a tak, dále. Uh, normální vlogy venku, domácí vlogy a na poslední měsíce se umístil různé se středně, například ten zimní čili, jestli si někdo pamatujete. Takže dohromady je 1195 hlasů momentálně a to neznamená, že hlasovalo tolik lidí, ale prostě asi jste si všimli, že můžete hlasovat pro víc věcí. Takže tak, docela zajímavý. Další věc, co tady potřebuju říct, jsou obecně prázdny. Takže asi jako všichni s tím počítáte, všichni jako tomu prostě rozumíte, že videa nebudou vycházet pravidelně, nebo nevycházeně, ty pravidelně, že prostě budou vycházet někdy hodně, někdy málo, když budu doma, tak se budu pokoušet natačit jako víc, než když třeba jsem tři týdny nevydal video, což se určitě stane, jakože nebude hodně dlouho video a tak jako to doufám, že pochopíte, že jo, to asi všichni pochopíte no a když už jsme u těch prázdnin, tak bych chtěl říct, že zase jako minulý prázdniny, pokud někdo ví pojedeme s matesem na chatu No a já bych vás chtěl poprosit, abyste nám pod tohle video psali otázky, jako různé otázky prostě ohledně mě a jeho prostě můžete víš to společný nebo i na něho a takovýhle prostě. A my tam buď natočíme video, anebo tam budeme rovnou streamovat, ale to když tak oznámím předem, jako kdy budeme předně streamovat. A taky určitě tam natočíme z toho video, i když v té anketě v tam nebyl zas takový velký zájem o ty vlogy z výletů a tak, ale tak prostě té tradice to, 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 to musím dát, protože to video to je fakt dobrý, na to se podívejte, prostě vlog z chaty z minulého roku, abyste jako věděli, co vás čeká tle prázdniny a potom mě to video, to je fakt jako jeden, jedno z mých nejpovedenějších videí na kanále. Takže tak, fakt doporučuju hodně. No a poslední věc, kterou bych tady chtěl rozebrat je, asi jste si to vši všichni všimli, že prostě je změna kanálu, o tom jsem dělal minulý video, ale zase se o té doby něco změnilo. Prostě o ty neví o ty, teda pro ty, co neví, o co jde, tak to je to, že já jsem se asi tak před třema, dn čtyřma dnama přejmenoval na losos a nevím, proč jsem, jsem byl v jako vidí na víš co, losos se mi prostě líbí. Ale teď jsem zase adík, protože prostě to, to, je prostě klasika. Jako říkal jsem, že se mi to jako už moc nelíbí, ale to mi je jedno, protože prostě většina lidí mě zná pod pojmem adík a prostě jako to logo si nechám tak nenapsaný losos i adík, protože to se mi jako hodně líbí a prostě losos mi nevadí, takže nevím, prostě Prostě jsem Adík, říkejte mi Adík, říkejte mi Losos, říkejte mi Brambor, je to úplně jedno docela, jo? Takže já doufám, že se vám moje video líbilo. Doufám, že jste pochopili a určitě pokud tě něco zajímá, tak napiš do komentáře, do asku a určitě, jestli to nebude nějaká hovnou otázka, tak je se, že se objevíš na streamu nebo, uh, nebo, ve videu, no. A mimochodem spíš na té chatě, jak o tom asku, tak to bych radši když streamoval. větší šance, že, že to budu streamovat, ale to oznámím určitě předem, takže se nebojte, mělo by to být někde podvečer, že to prostě nejlepší čas na streamování. Tak čus.